Napsat scénář, vytvořit hlavního hrdinu, natočit, sestříhat a připravit se na premiéru. Desetiletý školák Jakub Kubíček se rozhodl pro netradiční workshop. Začátkem října totiž ve studiu Skala začal pravidelný kurz malé školy animace pro děti od 8 do 15 let, ve kterém si během 10 týdnů vyzkouší celý proces tvorby animovaného filmu. Přihlásil jsem se, protože mě zajímá animace, chtěl bych se to naučit a přijde mi to docela cool přivést každodenní objekty k životu pomocí toho foťáku. V budoucnu bych chtěl zkusit založit YouTube kanál a ty animace postovat třeba tam. Kurz se koná v prostorech kina Skala na Moravském náměstí a je uspůsobený především pro děti, které si animaci zkouší poprvé. Děti v rámci kurzu učíme tvorbu animovaného filmu úplně od začátku, od tvorby příběhu až po tvorbu rekvizit a samotnou animaci a na závěr si ty filmy zvučíme, takže mají potom vytvořený kompletní vlastně animovaný film se zvukem. Děti baví nejvíce asi především ta tvorba těch rekvizit, ale vlastně i to samotné animování. Ale hodně je to individuální, některé baví jenom animace, některé baví tvorba příběhu, některé baví to stříhání závěrečné. Z průzkumu trhu Asociace animovaného filmu vychází, že v oblasti animované tvorby chybí peníze i zaměstnanci. Zlatý věk animace ale není pouze záležitostí minulosti. V současnosti si myslím, že vzniká velmi dobrá česká animovaná tvorba. Problém je v tom, podle mě, že je velmi těžké dostat tady tu tvorbu k nějaké, jako, řekněme tomu, širší veřejnosti, protože většinou to jsou krátké formáty, které vlastně, pro které kina nemají prostor. Zda se desetiletý Jakub vydá na cestu filmového animátora a pomůže tak k návratu české tvorby na světovou špičku, si budou muset diváci ještě chvíli počkat. Pro Stisk TV, Radim Jauerník a Adam Krecl.